Potřeboval jsem vstupní 3D tiskárnu. Dům nebyl spokojen s hliníkovou pilou a vrtáním potřebným pro konstrukci CNC. 3D tiskárna může tiše vyrábět součásti. Proč jsem si vybral Tronxy XI2A? Bylo možné pouze nižší cenové rozpětí. Ale měl jsem několik základních očekávání. Abych ji mohl upgradovat později. Má kovový rám, i když pouze 4 šrouby zabírající do hliníkových vláken podpírají příčný most. Přestože má tato tiskárna ozubené řemeny a plastové válečky pro lineární vodítka. Budu moci tisknout potřebné tisky před jejich opotřebením. Dotykový displej o velikosti 3,5 palce se ovládá pohodlněji. Na rozdíl od souprav, které se sami sestavují, existuje menší šance na vadné součásti, protože se jedná o předem smontovanou polotovar a může být proto uveden do provozu rychleji a okamžitě. Má také senzor vlákna a indukční senzor pro vyrovnání Z. Když jsem si ji objednala, byla k dispozici na prodej za přibližně $200 a byla k dispozici z lodní dopravy. V EU celní režim a osvobození od DPH. Po instalaci svislého můstku by mělo být rovnoběžné vyrovnání zkontrolováno alespoň jedním kovovým pravítkem. Ale může to být opravdu přesná s mikrometrem, indikátor testu vytáčení. Vzhledem k úzkému prostoru nebylo možné nainstalovat ovládací panel. Pro rychlejší řešení jsem jej nahradil dostupnými 6hrannými šrouby. Doplněk držáku napájecího zdroje byl napnutý na připojených koncích kabelů 230V. Takže jsem dočasně přidal další matici k rozpěrce.
Základní měření při zapnutí, ochranné uzemnění. Bylo to jen částečné kvůli eloxování a potaženým šroubům. Držák cívky na vlákno byl umístěn nahoře, ale pouze dočasně. Podle doporučení výrobce. Houpací hmotnost je příliš vysoká, což ovlivňuje vertikální připojení šroubových spojů tiskárny. Motor vytlačovacího stroje nelze ovládat studenou tiskovou hlavou. Vlákno je protkáno vláknovým senzorem. Zvlněný konec může být veden do otvoru mírným uvolněním hnacího třecího kola. Když zahříváte hlavu, můžete vidět, že teplota v tabulce je záporná.
Důvodem je sklouznutí kabelu na prodlužovacím konektoru kabelu k tepelnému senzoru. Dočasně jsem obě strany přivázal k topnému kabelu. Neměl by být blízko vysokovýkonného kabelu, ale vede paralelně. Pro první zkušební tisk jsem ve FreeCADu navrhl CNC lineární automobil. V nabídce soubor můžete pomocí funkce Export uložit návrh ve formátu Wavefront Object. Objektový soubor můžete zpracovat pomocí programu dostupného na paměťové kartě dodané s tiskárnou. Tam musíte otevřít exportovaný soubor OBJ. Kvůli otvorům jsem nastavil model pomocí otočit. Všechny ostatní parametry zůstanou ve výchozím nastavení od výrobce. Vytiskl jsem oba modely. Do zad jsem vložil měděné matice. Zašroubováním těchto dvou dílů můžete použít bez další práce na stroji. Jedním z důvodů pruhů na výtisku je to, že mi chybělo mazání závitových tyčí. K tomu používám grafitové silikonové mazivo.